Dobrý večer, milé dámy a milí pánové. Srdečně vás vítám u nás ve Vintrnicově vile. Já jsem Kristýna Císařová a mám tu dnes večer dva vzácné a milé hosty. Pozvala jsem si je proto, protože téma dnešního večera jsou zdroje síly. A z mého pohledu tito muži umí nejen krásně kázat o zdrojích síly, ale i z nich čerpat, je žít. Takže proto jsou tu. Nejdřív vám představím Marka Orkováchu. O Markovi by bylo možné mluvit opravdu dlouho, takže aspoň něco. Marek je kněz, je spisovatel, oblíbený spisovatel. Je skromný podle výrazu. Je to biolog a je skaut. S tím posledním souvisí ono pro někoho tajemné slovo orko, což vám ráda vysvětlím, je to skautská přezdívka Orlí oko. Marka můžete potkat leckde, v lechovecké farnosti, ale třeba i v Praze u svatého Salvátora, anebo na Antarktidě, leckde, na horách, v přírodě. A ještě bych vám k němu ráda řekla jednu věc. Před nějakou dobou jsem strávila víkend v tichu a o to víc si vážím toho, že Marek strávil 6 měsíců v trapistickém klášteře ve Francii v tichu. Víte úplně všechno. Já jsem platí introvert. Můj druhý host je rabín. David Maxán je rabínem progresivní židovské komunity Etchaim v Praze a zároveň rabínem Federace židovských obcí v České republice. David studoval v Postupimi a i v Jeruzalémě. U Davida mě zaujalo to, že je synem dvou slavných operních pěvců. Hynka Maxi a Jaroslivy Maxové. Říkala jsem si, že tyhle geny se mu musí při zpívání židovských písní hodit. A kromě toho vám ještě prozradím, že má krásného malého syna. Že je tatínkem a má manželku Juditu. Tak to je k mým hostům. Moc vám děkuju za to, že jste přijali pozvání. Vám děkuju, že jste s námi. Udělejte si nějaký příjemný večer s námi. My pijeme zelený jasmínový čaj, tak se na nás můžete naladit až tak, že se ho dáte taky. A já vám teďka ještě v krátkosti představím, kde se nalézáme. Vintrnicovu vilu si nechal postavit v roce 1932 pradědeček mého manžela Josef Vintrnic. Nechal si ji postavit pro svoji rodinu jako rodinný dům, ale byli židovského původu a tak tady žili pouhých 9 let. Potom museli odejít do Terezína a z Terezína do Osvětimi. A z Osvětimi se vrátili jenom ženy. Ale ani oni se už nikdy nevrátili zpátky sem do toho prostoru. Tak pokládáme s mužem za malý zázrak, že se nám podařilo v roce 2017 otevřít vilu pro veřejnost. Jednak jako architektonický skvost, ale jako takové multikulturní živé místo, kde se odehrávají koncerty, zpívala tady Soňa Červená, Josef Špaček hrál na housle, máme tady divadla, výstavy, takže když to jde, tak to tady žije bohatým kulturním životem. A zároveň vlastně všem návštěvníkům díky stále expozici ve druhém patře vyprávíme příběh těch dějin 20. století. Vlastně vyprávíme osud té rodiny Vintrniců a doufáme, že aspoň malinko přispíváme k tomu, aby se tyhle věci už neopakovaly. To je za mě všechno a ještě bych vás chtěla vyzvat, že kdybyste měli nějaké otázky, tak je možné je psát do komentářů a my uvidíme, kam nás večer jako zavlaje, protože se těšíme na rozhovor a je možný, že bude dlouhý, ale pokusíme, moji hosté se pokusí vám na ty otázky odpovědět. Takže krásný večer a já už se jdu ptát. Marku, takovou otázku na začátek. Co vás dneska potěšilo, posílilo? Nějaká klidně maličkost. Jo, to já řeknu moc rád a zároveň udělám tady této vile reklamu. Než jsme začali, tak už jsme tady vlastně 2 hodiny od 6 večer a Kristýna Císařová, naše moderátorka, myslím, že to by myslel manžel David, který je tady teď za kamerou, že ten dnešní večer by se mohl jmenovat Rabín, kněz a krásná černovláska. Tak Kristýna i manžel David nás provedli po této Vintrnicově vile, která má silný příběh
a navíc teda krásnou architekturu, tak to byl teda pro mě zážitek jako obrovský. Ještě ráno jsem zažil krásné věci, ale tohle teda to si budu pamatovat a chci tomu udělat oficiálně reklamu. Všichni, kdo se na nás díváte, tak od Anděla vystoupíte autobusem na zastávce Malvazínky a už jste skoro tady. A je to zážitek, který stojí za prohlídku. Máte spoustu nápadů a spoustu myšlenek, jak to místo tady funguje a jak to je spojeno s těmi lidmi a s těmi osudy. Moc děkuju za pozvání. Ráda se stalo. Já se na to samou otázku zeptám i vás, Davide. Tak já se musím připojit k Markovi, Kristýno, a musím říct, že je opravdu úžasné být tady společně s vámi. A k tomu bych ještě řekl, že vždycky, když jsem do Vily přišel, což už je teďka vlastně minimálně třikrát, tak to bylo při nějaké nádherné příležitosti. První to bylo, když jsem tady vedl židovský svatební obřad. Po druhé to bylo při Chanukové oslavě. To jsem měl tu čest tady být vlastně na první Chanukou, zapalování Chanukového světla od vlastně deportace Winternicovy rodiny. A po třetí to bylo taky na Chanuku a vždycky to byla krásná příležitost a ta dnešním dnem vlastně pokračuje tahle ta řada těchto krásných věcí, které se mě tady přihodily. Takže jsem moc rád, že jsem tady. Děkuju. Já když jsem přemýšlela nad tím dnešním tématem, který nás dneska čeká, tak jsem pořád narážela na to, co tu sílu bere. Budeme se dneska bavit o zdrojích síly a vlastně není úplně dost dobře možný se o nich bavit bez té odvrácené strany. Takže vzhledem k tomu, co se i dneska aktuálně děje, tak vlastně jsem se s váma chtěla, tak vnímám, že nejsilnější teďka fenomén je strach. Moje otázka, Marku, je, co z vašeho pohledu představuje strach a jak mu čelit? Jo, tak jsem to dostal jako první. No, já myslím, že strach není špatně, jo, protože strach znamená to, že něco miluju. Jo, kdybych nemiloval, tak se nebojím, protože mě o nic nejde. Ale to, že miluji svoji zemi nebo svoji rodinu a bojím se o ně, tak to je přece známkou čehosi dobrého. Takže jsou chvíle, kdy strach nemají jenom blázni. Jenom šílenci. No, takže patří to do těch lidských emocí. Mám připravenou jednu historku z Antarktidy o strachu a potom až někdy. A opakem strachu odvaha, jo, zase znamená, že říká se statečnost, to je jednorázový čin, ale odvaha to je postoj k životu. To je prostě postoj přijímání toho dobrého, toho zlého, toho radostného, toho smutného, co ten život přináší. Je to vlastnost, je to cnost, která usiluje o dobro, takže musí jít až za moudrostí, identifikuji, co je dobro, a teď to dobro se snažím zrealizovat. Svatý Augustin v mé křesťanské tradici říká, no to není zranění, které dělá mučedníka. A mučedníka dělá právě to, že se obětuje za nějakou věc, která má smysl. To je krásná odpověď. Nicméně ještě budu pokračovat, protože dneska ráno všichni vstali a opravdu byli zaplaveni takovýma zprávama, že jsem měla pocit, že je to víc než aktuální dnešní večer. Máte pravdu, ale stejně ten strach jako člověk má, i když ví, že by takhle měl to mít filozoficky poskládaný. A je tam ten strach třeba teď aktuálně, v tuhleto chvíli. Jak vnímáte tuhleto dobu vlastně? Zvládneme to. Zvládneme to a to chci tady říct nahlas pro naše diváky a posluchače. Já jsem byl, velmi jsem se zlobil na naši vládu. Ani ne na ministra zdravotnictví, protože si myslím, že teda dělá, co je v jeho skromných silách a ten jeho tým, ale spíš na tu vládu a napsal jsem o tom nějaký text a najednou si člověk jako uvědomí, že je potřeba psát úplně jiné texty a spíš jako dávat nám všem naději a odvahu. Zvládneme to, přežijeme to a vyjdeme z toho silnější. Tečka. Ano, tak díky Bohu za to, to je opravdu potřeba. Tak doufáme, že vás brzo vyslyší, protože zatím ten pocit nemám. Ale je to jako důležitý. No, děkuju. Já myslím, že to je důležitý, abychom, každý z nás to máme v životě, že si procházíme tou roklí šaré smrti a tím slzavým udolím, nebo jak to říct, ale to jsou věci, které musí přicházet a věřím, že z nich vyjdeme
posílení. Kniha Job, konec konců o tomhle mluví. Davide, já jsem poslouchala Český rozhlas Plus v květnu 2020 a vy jste tam řekl takové inspirativní židovské přísloví, které zní: volba nikdy není mezi otroctvím a svobodou, ale mezi otroctvím a nejistotou. Mohl byste tohleto přísloví nějak jako vnést do té dnešní doby, která mi přijde, že právě ta nejistota je taky hodně patrná, strach z nejistoty? Tak ono tohle přísloví má takové svoje pozadí v příběhu Židů nebo izraelského lidu, kteří vycházejí z egyptského otroctví. A k tomu, aby se jim podařilo z něho vyjít, tak musí přijmout to, že ta cesta, na kterou se vydávají, ta cesta, která jejím cílem je vlastně dojít do zaslíbené země, tak ona je velmi nejistá. Jednak co se týká délky té cesty, vůbec jakým směrem půjde. Takže oni vlastně, když chtějí z toho otroctví odejít, tak musí přijmout tu nejistotu jako součást jejich života a musí mít odvahu jí čelit. A já si myslím, že ta dnešní situace, tak jak ji všichni známe, tak jak ji čelíme, tak nám přináší obrovské množství nejistoty. Skoro bych řekl, že je to jeden z hlavních problémů, ta nemožnost odhadnout, kdy tohle všechno vlastně skončí. To si myslím, že je problém nás všech. A tohle přísloví nás učí, že i když jsme v situaci nejistoty, tak nad tím nemusíme zoufat. Tak to, že ji přijmeme a to, že se naučíme v ní žít, jakkoliv je to obtížné, tak nám umožní posunout se do nějaké jiné úrovně. Ale samozřejmě tohle je začátek tohoto přísloví, ale já věřím tomu, že potom existují ještě určité metody, jakým způsobem my můžeme tuhletu nejistotu přijmout. A jedna z nich je třeba ochota se vzájemně podporovat. Být spolu jakožto lidé, kteří, když jeden má nějaký problém, tak ten druhý mu pomůže. To si myslím, že je velmi zásadní, kromě dalších věcí. V tom ještě existuje takové jedno židovské přísloví, nebo respektive píseň, která říká: Kol halam kulo gesher tsar meot vehaikar lo lefachet klal, v hebrejštině. A znamená to, že celý svět je jeden úzký most a to, na čem záleží, ta podstatná věc je nebát se. Ale to člověk má skutečně možnost udělat jenom, když má kolem sebe ty, kteří ho podporují. Myslím, že jsme ztraceni ze scénáře. Já už mám spoustu otázek a spoustu... Já myslím, že se tam můžeme chvilku věnovat, protože to je hrozně důležitý. Jako no. Takže klidně pojďme chvilku do toho, klidně povídejte. Než jsme začali z natáčení, tak jsme tady měli dlouhou řeč o rabínovi, který nedávno zemřel, Jonathan Sacks, taky má Templetonovu cenu mimochodem. A to mě úplně nahrává na smeč, on to přesně takhle říká. On říká, víra je odvaha žít v nejistotě. No, má takový ty zvláštní definice víry. Říká, víra to je protest proti tomu, že svět není takový, jaký by měl být. Jo, ale taky víra odvaha žít v nejistotě a má jednu geniální myšlenku. Říká, ti migranti dneška jdou vždycky z těch chudých zemí do těch bohatých zemí, tak jak to bývá. A u toho Abrahama to tak nebylo. Ten šel z toho bohatého Iráku, kam si tam někam do té pouště. A vlastně i ti Izraelci z toho bohatého Egypta jdou kam si jinam. Takže víra to není to, že něco držím v ruce, je to odvaha žít v nejistotě. Prostě opravdu pryč z toho otroctví, kam si kam jdu a vůbec jako netuším, co mi tam čeká. Já si myslím, že tohle je právě ta metoda, jakým způsobem můžeme bojovat s tím strachem. Vy jste zmínil, Marku, vlastně, když jste hovořil, zmínil jste, nebo parafrazoval jste žalmy o tom údolí stínu smrti a tak dál, který vlastně vrhá stín na naše životy, ale vlastně ta možnost čelit strachu v podstatě spočívá v tom ho přijmout a žít s ním, vědět o něm. A jedno nádherné rabínské přísloví říká, že člověk je taková bytost, která má dvě křídla. Jedno křídlo bychom mohli nazvat láska, a druhé křídlo strach. A když v momentě, když ten strach přijmeme, tak on to jeho přijetí, to znamená přijetí té nejistoty, nám může pomoct létat. To je nádherné.
nádherný. Akorát problém je v tom, že já úplně slyším, jak diváci si říkají, ale jak to mám udělat? Jako, je to pravda, já to vlastně taky vím. A ne vždycky se daří opravdu to naplňovat. Když třeba jde o někoho hodně blízkého nebo tak. Ještě vás napadá nějaký jako konkrétní třeba jakoby krok, jako co, jak se tomu postavit? Jo, spoustu stroj. V té křesťanské tradici jeden z těch takových jako velkých mystiků je Juan de la Cruz, Jan od kříže, který o tomto mluví a říká, on tam popisuje ty noci víry, jo, takový to, když člověk jako jde tím údolím šedé smrti a Bůh se ztratí. A není to žádná rozkvetlá louka, týka člověk jde kam si těmi temnotami a žádné světlo na konci tunelu. A už potom říká, už jako starý člověk, říká, víte, těm lidem, kteří si tohle procházejí, tak je to důležité, aby si tím prošli. To světlo tam nakonec přijde, ale ani jim to nemusíte říkat, protože oni vám stejně nebudou věřit. A to je přesné pojmenování toho. Takže musíme si tím projít, není to příjemné a nebude to příjemné pro nikoho z nás. To nejsou chvíle, které jsou nějak zvlášť radostné, ale tím, že si tady tímhle člověk projde, tak potom se vynoří silnější, lepší, jak to říct. Ano, to je asi to. To je to poselství taky optimistické, že vlastně... Říká, tak jako svojsky říká, ano, když si člověče zakopl, tak se podívej, protože možná si právě zakopl o zlato. Jo, to, v tu chvíli to člověk takhle nevnímá, ale je to tak. Prosím. Tak židovská tradice nás o tomhletom vlastně učí o strachu nebo o jeho odčelení tomuto strachu, že on vlastně, jak jste hovořil, Marku, o Bohu a o tom, že se ztratí někdy nebo že není vidět, tak židovská tradice to nazývá hesterpanim v hebrejštině a v podstatě v přeložení je to zakrytí tváře nebo skrytí tváře. Buber o tom napsal knihu, která se jmenuje Zatmění nebo Temnota Boží, The Eclipse of God. A v podstatě tam říká, že jsou situace, a teď to můžeme vztáhnout i k naději, k optimismu, že prostě jsou situace, kdy to světlo není vidět. Ale to neznamená, že ono tam nikde není, že se nemůže objevit zase příště. A ten náš úkol v tom smyslu, když chceme tohletou situací nějakým způsobem projít, tak skutečně je věřit a doufat v tom, že to světlo se znovu objeví. Máme tu jistotu, že to tak bude. Takovýmhle způsobem funguje svět, takhle to aspoň říká židovská tradice. Ale v těch obdobích, kdy ten měsíc vidět není, tak si musíme tu sílu dodávat vzájemně. Docela pěkně o tom mluví jeden příběh o Chelmu. Chelm to bylo v židovské tradici takové město, o kterém se často píše, že ti lidé byli, se o nich říká, že byli hloupí. Ale v té hlouposti nebo v té jednoduchosti těch příběhů je zároveň také velká moudrost. A ten příběh říká, že oni chtěli měsíc zavřít nebo chytit ho do mísy s polívkou. Protože zjistili, že se tam odráží a udělali se takový obrovský talíř na náměstí, speciální vyrobili. A tam se teda objevil ten měsíc. A najednou byli zklamaní, když zašel měsíc za mrak a najednou tam nebyl. A ten rabín, který ho si tam zavolali, aby jim tu situaci vysvětlil, tak jim říkal, že nejde o ten měsíc, ale jde o to sdílení té polévky vzájemné. To je taky ale takový jako kámen úrazu té dnešní doby, že vlastně právě ta pospolitost být nemůže vlastně, což jakoby je o to těžší vlastně pro lidi. I přesto vnímám, že moc krásně spolu lidi komunikujou a zachytávám spoustu úsměvů očí, třeba aspoň na ulici a tak, ale vlastně to právě zrovna ta pospolitost, která léčí, tak chybí vlastně teď. O to těžší mi přijde, že to vlastně je pro lidi. Ale můžu tak trošku optimisticky, já si myslím, že v mnoha případech ta pospolitost se objevuje třeba tam, kde nebyla. V takových malých gestech. Dneska ráno jsem vezl babičku svoji na očkování a jeden velmi milý zřízenec v nemocnici dovezl i hned vozíček, abychom ji mohli odvést. A nádherná zkušenost člověka, který musí mít velmi těžkou práci,
který je strašně moc milej na ty okolo. Já si myslím, že těchto těch věcí přibývá, že jich dost. Já se cítím úplně jako zahrnutá těmahle krásnými věcmi třeba za sebe. Jenom myslím i na diváky vlastně, protože ne každý taky jakoby je v situaci. Jo, dneska třeba vím, že se na nás dívá řada mých přátel a o někom vím, že je sám třeba, takže to prožívají trochu jinak než my. Není to třeba úplně, neptám se za sebe vždycky. Děkuju. Marku, já vás poprosím, jestli byste s náma sdílel nějaký svůj osobní příběh, kdy jste byl na takový tý osobní poušti a musel jste čelit strachu. A jestli byste se s náma mohl podělit o to, co vám pomohlo, co vás... co bylo ten zvěstí? Tak to mám připravený. Byla to Antarktida s kamarádem Jardou Pavlíčkem. Hned, jak jsme vystoupili z letiště, už to byla moje druhá expedice, tak už jsem jako věděl, co a jak. A protože slunce nezapadá nebo pořád je světlo, tak jsme měli jednu takovou expedici, takový převoz jedné lodě. Trvalo to 72 hodin a v jedné chvíli, už nebudu popisovat ty podrobnosti, jsme byli na dost pofidérním nafukovacím člunu a moře se rozbouřilo. To jsou úplně jiné vlny než na Středozemní moři. To jsou táhlý, dlouhý vlny a házelo nás to proti té ledové stěně, protože ty ostrovy vlastně nevidíte pláž, jo, protože tam prostě si ta ledová stěna. A přežili jsme. Nakonec jsme se nějak se z toho vyhrabali a Jarda potom říkal, no tak jsem to tak typoval, že máme 30% šance, že to dáme. Dali jsme to. V tu chvíli ten člověk pracuje úplně jako stroj. Beze strachu, všechno fungovalo, jak mělo. Pak jsme tam počkali, jsme tam někde zabivakovali a dvě noci jsme tam počkali a pak jsme se dostali tu stanici, už bylo krásně. A nikdy v životě jsem ten pocit nezažil, kdy za další týden jsem jel sloužit mši svatou na chilskou polární stanici, která byla ale na sousedním ostrově. A já jsem užinu mezi dvěma ostrovy, kterou jsem předtím měl třeba 30krát. A najednou, já nevím, jak to funguje ta psychika, byl jsem strašně zelený, chtěl jsem je zvracet a takhle se mi třepaly ty ruce, než jsem chytl to pádlo. Já jsem říkal, já to nemůžu dát tu užinu. Prostě, úplně jak z literatury. Takže najednou člověk jako pozná, jako, co to funguje, jak to funguje a taky poznám teda ty svoje limity a ty svoje slabosti. Pak jsem to teda jako přepádloval, ale nikdy v životě jsem neměl takhle tak strašný strach, že to nedám. Protože mi se úplně navaloval, když jsem viděl tu mořskou vodu. Jsem si říkal, to je konec tady toto. Jo? A tak jako dobře to dopadlo potom. Modlil jste se v tu chvíli? Pořád. Takže to se dá říct, že bylo to, co vám pomohlo to psychicky zvládnout. Říkám to i jako historku, že když nás ta vlna tam házela na tu ledovou stěnu, tak jsem zjistil o sobě, že jsem mariánský ctitel, což jsem do té doby nevěděl. To přijde úplně samo. Ne, to jde odkud si z hloubi duše a to vůbec jako to není racio. Děkuju, jsem teda byla na té Antarktidě. Můžu poprosit vás, Davide, nemusí to být příběh, kdy člověk visí za ruku z útesu, třeba i taková nějaká, jo, taková ta poušť vnitřní vlastně, cokoliv. Děkuju. Tak já nemůžu přidat také dramatickou situaci, se obávám, ale možná snad až na jednu letadle, kdy jsem letěl z Izraele, byly opravdu ošklivý turbulence a vedle mě seděl jeden budoucí kněz. A já v té době jsem studoval na ješivě v Jeruzalémě a v těch turbulencích najednou on teda začal se modlit, vyndal růženec a prostě, aby všechno bylo v pořádku. A já jsem taky vyndal svůj sidur, svoji modlitební knihu, tak jsme tam seděli vedle sebe a modlili se. Ale já jsem v souvislosti se strachem mě vždycky napadne příběh z dětství, kde ten strach ani nebyl tak moc opodstatněný, ale těma dětskýma očima to je vždycky všechno takový větší. A to bylo na židovském hřbitově v Praze na Olšanech. Já ten příběh dost často vyprávím, protože mě hodně ovlivnil budoucnu. Ale on probíhal tak, že my jsme šli s mým tátou navštívit hrob mého pradědečka, po kterým jsem pojmenovaný, David. A bylo takový podzimní sichravý den. A vlastně se nám stalo to, že jsme šli pozdě a nepodařilo se nám najít ten hrob.
Což vlastně je docela mystérium, protože dost často se nám to stane, že ho najdem na první pokus s rodinou, když tam jdu, ale někdy naopak není možný ho najít. Tam, jak ty uličky v zadní části vypadají stejně, tak je to někdy takové složité. A když člověk zapomene to číslo, tak to moc nejde. A potom jsme si řekli, tak se vrátíme a místo toho položíme kamínky na hrob jeho bratra. A když jsme se vrátili k té hřbitovní bráně, už se opravdu smlákalo, tak bylo všechno zavřeno a nikde nikdo. A já jsem si v tu chvíli myslel, že ten praděda nás trestá za to, že jsme ty kamínky nepoložili na ten jeho hrob. A prosili jsme lidi, kteří šli za plotem, aby nám pomohli zavolat policii, aby se podařilo otevřít. A já si pamatuju, že tenkrát jsem poznal, jako co to je lhostejnost, protože tolik lidí nám řeklo, nebo se vůbec nezastavili, nebo řekli, že pomůžou. Nepomohl nikdo, až nakonec jedna paní nám skutečně pomohla a pak se ještě vrátila a mluvila s náma celou dobu. A to mě strašně pomohlo. Ten kontakt s tím druhým člověkem, který mě v té situaci pomohl a který říkal, všechno bude v pořádku. Ale když se na to dívám z dnešního pohledu, tak samozřejmě to nebyla dramatická situace. Ale z pohledu dítěte, když se smláká, když se vynořují siluety těch náhrobků, tak to bylo docela těžké. Věřím, děkuji za sdílení. Já se teď možná ještě vrátím, vy jste popisoval vlastně takový příběh, kdy si člověk představuje ten strach ze smrti, jakoby vlastně ze svojí. Já teď, abychom byli dneska pozitivní, tak se zeptám trochu na něco jiného. A to na to, že moje kamarádka pracuje v Cestě domů, což je úžasná organizace. A od ní jsem poprvé před lety zjistila, ona se mnou sdílela to, co lidi reflektují před svojí smrtí. Když se opravdu dívají tváří tvář vlastně smrti, tak vlastně já jsem si do té doby myslela, že ty lidi jako vážejí ty své hříchy a teď se jako boje a představují. Si, jak se budou jako vážit na onom světě. A místo toho prý jakoby vůbec nikdo nelitoval z nich jako to, co ho udělal, ale spíš litovali, že toho udělali málo, že by třeba klidně jako byli bláznivější, že by toho víc jako v životě byli odvážnější, nekoukali tak na to, co ostatní. To mě jako hrozně zaujalo a musím říct, že mi to dodalo dost jako radosti do života. Jo, protože ten, kdo už je teda v té fázi, že se na tu smrt dívá, tak mi přijde, že má nějaký dar, teda nějaký pro nás jako poselství, pro nás, kteří teda ještě máme šanci tančit do rána někdy třeba. Doufám. Tak máte takovou zkušenost, vím, že mluvíte, hovoříte často taky s lidmi, kteří jsou v téhle fázi? Mám obě. To tady určitě Cesta domů tady cituje tu Bronnie Warriorovou, což je australská zdravotní sestřička, která vlastně prožila celý život u lůžek umírajících a jí v jednu chvíli napadlo, že se to vlastně pořád opakuje, tak se začala psát a má takových nějakých 5-6 bodů a čeho lidi litují. Nikdo nelitoval, že neviděl víc peněz. Že jsem měl málo přátel, že jsem málo investoval do těch přátel, že jsem měl víc si dávat pozor, abych dával najevo svoje emoce. Jo? Neměl jsem se tak ovládat. Měl jsem opravdu jíst víc zmrzliny, méně fazolí. Měl jsem chodit bosky, měl jsem tančit přes celé noci. Jo? A je to teda nabíjející. Jo? Je to no přece jenom, to jsou vážné věci, protože buď ta smrt je betonová stěna, o kterou se roztříštíme, bude nic, anebo já si představuji smrt tak, že jdu po nějaké pláni s kapesní baterkou a začne svítat. A najednou jako přijde ten den. Ale druhá půlka té věty je teda ta, že jak občas povídám ty umírající, tak ta lítost tam bývá a tu a tam se vám stane a trošku z toho mrazí, ale je to vlastně logicky, že tam máte třeba člověka, který nežil úplně dobře a jakoby pořád nemůže zemřít. Jo? A třeba nechce toho kněze, protože vlastně celý žít. A pak teda přece jenom nějak jako už tohle, tak za ním přijdete, on se vyspovídá a ráno je mrtvý. Jakoby se ukončil ten pozemský biznis, jakoby najednou ze mě spadlo to břemeno, protože tam to nějak odevzdám Pánu Bohu a vlastně najednou už nemám tu kouli na noze a můžu odejít. Tak je to důležitý a asi vlastně radostný tady tohle. Děkuji. On židovský učenec, myslím Leon Kaz, říká, že smrt dává životu smysl. To mě zaujalo, to se mi líbilo.
Já jsem měl jednoho učitele, který mi v té souvislosti, o čem jsme mluvili, čeho lidé litují a tak on mi říkal, že takovou radu mě dal do života, že žádný rabín na smrtelné posteli nikdy nelitoval hodin navíc, který nestrávil v kanceláři. Já se tím snažím řídit, přestože občas je to takové velmi těžké, ale je pravda, že člověk... Je zajímavý, že v Talmudu se dokonce objevuje seznam otázek, na který se člověka zeptají po smrti, co dělal, jakým způsobem. Nikdy se ty otázky nevztahují k délce toho života, oni se vztahují k té náplni. Ale je to zajímavá věc. Já si myslím, že je to tak, že vědomí určité ohraničenosti času dává skutečně tomu času smysl. On nám dává jakoby... Ten čas najednou má určitou podobu, musíme si ho vážit, má cenu. Když někomu dáme náš čas, to je vlastně pro nás taková oběť. Když něčemu věnujeme čas, tak dáváme to nejcennější v tomhle smyslu. A ještě si myslím teda, že ten život je jako takový, že my v něm prožíváme strach, prožíváme samozřejmě strach ze smrti. V různých situacích, ať už z vlastní smrti, nebo strach ze smrti těch okolo. To je jeden z dalších strachů, kteří třeba, když se člověk zeptá lidí, co budou dělat beze mě, jakým způsobem to zvládnu a tak dál, že skutečně máme strach o ty ostatní třeba. Ale já si myslím, že je hodně důležité o tomhletom strachu mluvit a právě tyto organizace, třeba Cesta domů, já si na nich hrozně moc vážím toho, že umožňují lidem právě tento kontakt, skutečně o tom mluvit, nezasouvat to nikam. Pokud ten člověk chce, tak aby měl možnost to tematizovat. Bohužel v současné době to je jedna z velmi těžkých věcí, pokud se skutečně stane situace, já věřím, že někteří lidé, kteří nás poslouchají, tak to zažili. A spousta přátel, třeba i z Ameriky, kteří zažili situaci, že se nemohli rozloučit s tím, který odcházel. To je bohužel velká výzva pro dnešek, co musíme řešit. Děkuji. Jak to máte spoustu asociací. Povídejte. Elizabeth Kübler-Rossová, která vlastně tady toto začala, tak tam říká jednu geniální věc a říká, dávejte lidem kytky teď. Teď jim dávejte květiny. Na rakvi to už je pozdě. A ten Leon Kass, kterou se vzpomněla, to je židovský teolog, filozof, bioetik taky, tak tento krásně říkal přesně tady s tím časem, říkal, ano, ten svět těch olympských bohů, to je svět těch hostin a tak intrikují a vlastně chovají se jako středoškoláci, chovají se jako výrostci, závidí si, intrikují, ten pravý svět je dole. Protože ti smrtelníci ví, že na tohle nemají čas, že ten jejich čas je omezený a že teda se musí hodně, hodně snažit, aby za nima něco zůstalo. Jo? A tam krásně říká to, tu věčnost a tu smrtelnost. Jak ta smrtelnost je vlastně cosi, co člověku pořád dává ten impuls, abychom se snažili, aby tady za mnou něco zůstalo. Dobrý, konec. Možná i teď je dobrý nečekat, až bude moc, ale maximálně žít teď to, co vlastně jde. Tu kytičku člověk opravdu může dát teď a mám pocit, že hodně lidí čeká, jako až to skončí, tak něco bude. Dobře, děkuji. Já jenom se tady omluvím divákům. Bohužel nám někdo zaspamoval všechny zprávy, asi nám úplně nepřál vaše dotazy, tak se moc omlouváme, ale pro teď teda nevidíme žádné dotazy. Tak třeba nejsou žádné. Možná nejsou, ale jenom abyste o tom věděli, že na vás myslíme, ale nejsou zatím. Děkuji. Ještě bych se Davide chtěla zeptat. Mě vždycky hrozně zajímalo, odkud čerpali sílu lidi, kteří přežili holokaust. Mě hrozně zaujalo, že váš tatínek je přeživší. Přiznám se, že jsem musela na Wikipedii, protože mi to nesedělo časově. Zjistila jsem, že vás měl skoro v 70 letech. Takže abrahamovský tatínek, potom jsem to pochopila. A vím, že vedete, takže váš tatínek a ještě vedete řadu rozhovorů. Co vám z toho tak nějak vychází vlastně... Odkud oni vzali sílu tohle přežít a žít radostně dál? Tak já v první řadě musím říct, že každý příběh toho přeživšího je nějaký jiný. Můj tatínek měl to štěstí, že se mu podařilo ukrýt se v jednom sanatoriu díky pomoci jednoho člověka, který ho zachránil. Do dneška ho hledám a doufám, že zjistím jednou, kdo to je, abych mohl poděkovat jeho potomkům.
A někteří lidé skutečně se ocitli v tom pekle Osvětimi a dalších koncentračních táborů. A já musím říct, že když s těmi lidmi mluvím, tak každý ten příběh má jiný. V první řadě pro mě je to vždycky velmi posilující rozhovor, velmi inspirativní rozhovor, protože ti lidé navzdory tomu, jaké hrůzy zažili, tak oni nezanevřeli na život a nezanevřeli na lidi. Já z nich slyším neuvěřitelné množství optimismu od nich, neuvěřitelné množství důvěry k lidem, snahy žít naplno v tomhle smyslu. V té konkrétní situaci spousta lidí říká, že v první chvíli to bylo tak strašně šokující, co se dělo, že prostě měli pocit, že to není doopravdy, že se to děje nějak mimo ně, že oni tam vlastně ve skutečnosti nejsou. Tak to je možná takový ten první impuls. Spousta lidí říká, že potom přešli do takové situace, kdy byli schopni třeba o tom mluví Viktor Frankl, psycholog, který tohle všechno přežil a potom analyzoval ve svém díle. A on říká, že to, co ho zachránilo, byla možnost dělat malá rozhodnutí, být si vědomí toho, že pořád může volit a že si může vybrat svůj vlastní postoj. A jedna z těch nejinspirativnějších myšlenek, které se ke mně dostaly, byl příběh rabína Hugo Grina, který píše ve své knize, on napsal fantastickou knihu založenou na rozhovorech pro BBC. Rabín Grin byl vlastně rabín českého původu, respektive podkarpatské Rusy z Bergova. A on pak dělal pořad pro BBC 3 minuty naděje, kdy vždycky hovořil o nějakém aspektu naděje, aby dodával lidem těmi příběhy a podobenstvími. A on hovoří o tom, jakým způsobem stavili s tatínkem jeho v koncentračním táboře Chanuku. A Chanuka, pro ty z vás, kteří jste s náma a nevíte třeba, tak Chanuka je svátek, který jehož základní symbolikou je naděje. A vůbec schopnost naděje růst, to taky symbolizuje to světlo, které postupně přibývá, svíčky, které se zapalují postupně. A on říká, že se mu podařilo tomu tatínkovi v jednu chvíli dát dohromady kousek chleba, ze kterých udělal ty svícinky na chanukový svícen a trošku tuku, který bylo možné použít do něj, nějaký knot se mu podařilo sehnat. Takže najednou bylo možné tu chanuku zapálit. A ten malý Hugo tenkrát říkal, ale tati, jak je to možné, teď to je jídlo, které si musíme schovat. A on, ten jeho tatínek, on to pak píše v té knížce, řekl, že člověk sice může přežít několik dnů bez jídla, ale nemůže přežít ani jediný den bez naděje. A já si myslím, že to je poselství mnoha těchto lidí, kteří nás upozorňují na to, že je potřeba tu naději pěstovat, když má člověk trošku v sobě, tak ji předávat ostatním lidem a když už nemá, tak naopak jí vzít od těch ostatních, který ji zrovna mají. Děkuju, děkuju. Mě teď nějak na chvilku vyvstalo to, že jste se bavili o tom, že byste si zaspívali. Zdálo se mi to? Nebo opravdu? My jsme se vlastně seznámili v Českém rozhlase, kdy jsme měli, já jsem mluvil o Vánocích a David mluvil o Chanuce a já jsem se bál zaspívat Roráte, celý den super. Ale David zaspíval krásně chanukový zpěv a kdyby to tady zaznělo, by to super. Já klidně zaspívám, ale já si myslím, že zaprvé teda Davide máte ty rodiče a zpíváte mnohem líp než já. Já jenom k tomu řeknu jednu kratičkou poznámku pod čarou, která mi okamžitě teda vyvstala. V pondělí shodou okolností jsem měl nějaký pořad pro televizi Noé se světovým dirigentem Tomášem Hanusem, který diriguje všude možně po světě. A maminka byla v Terezíně jeho. A díky omylu v datu narození to přežila. Pak na toho Tomáše, ten Tomáš nám tam ukazoval fotku svých 8 dětí a říkal, vždycky, když se na to dívám, na tu fotku, tak si říkám, ano, byli lidé, kteří chtěli, aby tito lidé se nenarodili. A přes všechny ty hrůzy toho, čím jsme prošli, tak
teďka ty děti tady jsou a vlastně znovu z toho pramínku se stává řeka. Tak pro mě to byl jako obrovský silný závěr a bylo to vlastně něco podobného. No. Zaspívejte. Tak já mám jednu oblíbenou modlitbu, která se objevuje na začátku siduru, který používáme, to je modlitební knihy. A je to text, který napsala Hana Seneš, hrdinka protinacistického židovského odboje v Maďarsku. Ta modlitba zní asi takhle. Eli, Eli, Eloi, gamer leholam. Acholeve hayam, rishrushel hamayim, berak hashamayim, tfilat hadam. Acholeve hayam, rishrushel hamayim, berak hashamayim, tfilat hadam. A ten text té modlitby říká Eli, Eli, Bože můj, dej ať nikdy nepomine písek, moře, šumění moře a také řmění oblohy a modlitba člověka. Znamená modlitba, která je hodně o naději a právě v tom období, kdy vznikla, tak určitě byla hodně potřeba a věřím tomu, že spoustě lidem pomohl tenhle text. A teď u vás, Marko. Prosím. Jejda, já opravdu nemám nic připraveného. Teda, že, jo, na té Chanuce. Improvizuji teďka. Já jsem v mladých letech chodil do toho gregoriánského chorálu, tak je to taky teda, je to vlastně jediný hudební směr, který nikdy neměl svoji profání větev, byl to vždycky jenom jako sakrální zpěv, a tak já nevím, jestli na to vzpomenu, ale tak ať mi přítomní teda odpustí. Re-ko-da-ha-ha-ha-re. Virgo mater, et conspectu Dei, ut loquaris pro nobis bona, et ut avertas indignationem tuam. Už to neručím. Krásné, děkujeme. Budete zpívat, zpívat krásně. Krásné to bylo, děkuju. Je to cítit. Já musím říct, že to je velmi, velmi důležitá věc. Jako v obou našich tradicích, jak obrovskou hraje roli komunitní zpěv. Vlastně lidi, kteří vyjadřují svoji modlitbu zpěvem. To má obrovskou sílu v sobě. A z mnoha důvodů. Jednak to tvoří společně tu komunitu, dává vědomí, na vědomí lidem, že jsou společně. To je strašně moc silný. Děkuji. Já jsem chtěla pokročit o kousek dál, ale konečně přišel dotaz, už to asi funguje, který se ještě vrací k tomu, o čem jsme se spolu povídali. Máte, Davide, zkušenost i s přeživšími, kteří na život a lidi zanevřeli? Abychom teda asi jsme byli příliš optimističtí, tak máte takovou zkušenost? Mám, jako je pravda, že ačkoliv ne osobně, ale i takoví lidé byli a bohužel to hodně často souviselo s rodinami, kteří ztratili lidé celou rodinu a bylo těžké pokračovat dál pro ně. A není možné být jenom říkat, že všichni ti, co přežili, tak
na tom byli dobře a začali být zase optimističtí, byli skutečně i ti lidé, kterým to nejen zničilo život v tomhle smyslu a ani pak nedokázali jako začít znova dál. A to je skutečně velmi smutné. Ale spousta lidí dokázala začít život dál i s těmi obtížemi, ale to neznamená, že i ti, kteří se začali dívat pozitivně na ten svět a začali být ostatním lidem, že je to netrápí. Že to není pořád s nimi ty vzpomínky. Často ty nejlaskavější lidé tak v sobě mají obrovskou bolest. A když na ní vzpomenou, a nestává se tak často na veřejnosti. Z mojí zkušenosti je to opravdu to, co zůstane v tom člověku vevnitř. Zvlášť pokud ztratili lidi, ztratili rodinu, děti. Třeba velmi známý český rabín Richard Feder, autor takové známé učebnice hebrejštiny, která se používá do dneška, byl člověk, který dával obrovskou sílu v Terezíně, všem lidem okolo, ale dokonce dělal všechny svatby v Terezíně. Vedl bar mitzva mého tchána v Terezíně. Ale on sám ztratil celou rodinu, děti, manželku, vnoučata. V těch téměř 70 nebo kolem 70 letech se pak vrátil sám. A přesto začal znova a dával sílu po další desetiletí české židovské komunitě. Já si ho za to moc vážím, i když jsem ho nikdy nepoznal. Ale to neznamená, že ta bolest by nebyla s ním. On o tom hovoří ve své knížce, která je vlastně jednou z prvních reakcí na to, co se stalo. Jmenuje se to knížka Židovská tragédie, poslední dějství. A on tam hovoří o té bolesti. O tom, co se vlastně stalo, co mu všechno vzali. A je to skutečně velká odvaha, velká síla, která mu umožnila žít dál vlastně a začít znovu úplně od začátku. To je opravdu obdivuhodné. Já tady mám, chcete, povídejte. Já nevím, si doplnění. Jsme se o tom tady bavili před tím programem, že tak já učím na lékařské fakultě a to neříkám, že zrovna jsme tady, tak, ale prostě jezdíme opravdu jako každý rok s těmi našimi studenty do Auschwitz a zvláštní pro mě je to, že když to otevřeme elektronicky, tak do těch 24 vteřin, abych nepřeháněl, je to těch 50 studentů se přihlásí a já už jsem vlastně na tom místě byl celkem asi 17krát, protože některý rok jezdíme dvakrát, protože je takový zájem, že ti studenti potom takto. A vlastně za ty roky jsme se skamarádili se všemi těmi průvodci, s tím Mirkem Obstarčíkem. Děláme to proto, že si myslíme, že určité informace jsme schopni našim studentům dát na třetí lékařské fakultě v těch seminárních místnostech a určité informace ne. Musí být přímo na místě a musí cítit tu atmosféru a tak, ale o tom nechci mluvit. Letos poprvé nám to překazila pandémie a ten Mirek Obstarčík tam za mnou přišel v jedné chvíli a říkal mě, ty pojď, tohle musíš vidět. A zatáhl mě do krypty v Osvěnčimi v nějakého snad kapucínského kostela a tam byla výstava přeživšího, který se jmenoval Marian Kolodziej, který snad těch 5 let jako přežil Auschwitz, prý o tom nikdy neřekl ani slovo nikomu o těch zážitcích, protože absolutně mlčel, ale protože byl vystudovaný malíř, tak to maloval. Až do své smrti někdy 2008 nebo tak. Jo. Nic horšího jsem neviděl. Jo. Člověk je že v tom Auschwitz, pak v Birkenau, prostě všechno to takhle, pořád to, jak si to. Ale tam jsem najednou pochopil, že to neskončilo 27. ledna 45 osvobozením, ale že ti lidi prostě takhle si to v sobě nechávají, že ten Marian prý o tom jako nikdy nemluvil, nikdy neřekl ani slovo, ale do dnes své smrti, což je teda dalších přes 60 roků, tak pořád a pořád to maloval a na internetu on má nějaké ty své stránky. Tak nevím, jestli to takhle vyzní, když se na to člověk podívá na internetu, ale jako pro mě tohle byl
vlastně svým způsobem mnohem horší zážitek než všechny tady ty prohlídky a přednášky o těch experimentech prostě na lidech a tak, který tam schválně těm našim medikům ukazujeme, ale fakt tam člověk pochopí, že to prostě jde nějak jaksi dál a že to jsou prostě věci, které člověk sobě nespracuje do smrti. Já se přiznám, že tohle je pro mě téma, se kterým bych strašně ráda s váma mluvila celý večer. Jo, protože já jsem ve 14 jsem poprvé s knížkou probdila noc a to bylo s Leonem Jurisem s Exodem. A od té doby jsem už z těch knížek tak do 18 nevstala. No, to prostě nějak pro mě bylo jako obrovský prostě téma. Takže to není náhoda, že teď vlastně tohle připomínáme, protože pro mě osobně, jako bych měla skoro židovský kořen, nějak je to pro mě jako strašně jako silný téma, který potřebují nějak to poselství prostě nějak sdílet. Takže jenom se teda omlouvám, že z toho teď půjdu dál, protože mě to moc zajímá, ale abychom se dostali ještě k těm zdrojům síly vlastně, který naši diváci by rádi slyšeli. Ještě, Marku, se tady zeptám, je tady dotaz. Asi mluvíme moc učeně, slibovali jsme, že nebudeme kázat, ale možná trochu kážeme. Tak teď o toho odhlédněte, protože se na nás dívají i děti. A je tady dotaz, co byste vzkázali dětem, kteří jsou velmi citlivé a vnímají tuhletu nelehkou dobu? Marku, třeba. Že to jednou skončí a to klidně řeknu i dospělým, že to jednou skončí a že za 10 nebo za 20 let se budeme ohlížet zpátky a budeme přemýšlet o tom, jak jsme tuto dobu zvládli. Tak ať děti to zvládnete dobře, ať máte odvahu, ať máte trpělivost, ať máte pevnou vůli a ať až se za dlouhou dobu budete vracet v myšlenkách k tomu divnému jaru 2021, tak ať se vracíte v myšlenkách s tím vědomím, že jste obstáli. Tak já mám skoro dvouletého syna, který má velmi oblíbený seriál dětský, který se jmenuje Králíček Bing. Já věřím tomu, že dětští diváci ho asi dobře znají, toho králíčka. A on je to fascinující bytost pro mě. Já už znám všechny díly skoro nazpaměť. A už dokonce znám i ta hudba mě hraje, která to doprovází v hlavě. Ale on, ten králíček, je úžasný v tom, že on se setkává ve svém životě s nejrůznějšími výzvami a některé jsou i velmi, velmi těžké. Třeba jako tahle ta situace. A ten králíček ví, že není vůbec ostuda se bát nebo se občas zeptat, jaká je vlastně situace. Co to vlastně je, že se nestydí zeptat se. A je hrozně moc důležité, že když má strach, že ten jeho opatrovatel, který tam v tom filmu figuruje, tak on k němu vždycky jedná takovým způsobem, bych řekl, že když má strach třeba z nějaké příšery, tak on nechá lampičku rozsvícenou. Takže pojďme si nechat rozsvícenou lampičku a nebát se toho, že i když ta situace je teďka těžká, tak to všichni společně zvládneme. Děkuji. Možná taky, že spousta dětí neviděla svoje kamarády. Nemají možnost se s nima setkat. Ale až to přejde, tak uděláme velkou party všichni. Já se na to moc těším. Jo, já mám dva syny, 11letého a 8letého, takže taky vlastně to s nima odžívám a ten 11letý opravdu je už měsíce sám doma, tak taky mu vždycky říkám, že vlastně, že nás jako všechno těžký fakt posílí, že pak bude hrozně jako hrdina, že z toho vyjde a pak vlastně jako se nadechne, ale už to říkám rok, tak už mu to nestačí, takže jako jsem ráda, že jste přidali ještě nějaké jiné moudro k tomu mému. Možná ještě jedna věc, blíží takový svátek židovský, který začíná zítra večer. Tady mám dokonce takovou, tady možná strašidelnou masku teďka, ale ona se dá krásně vymalovat. A ten svátek se zabývá tím, že my máme oslavovat. Je to svátek, kdy my máme přikázáno mít radost. A možná je fajn někdy si takový čas vybrat. Třeba ne zrovna ten svátek, může to být i někdy. My prostě se společně sejdeme a máme radost. A samozřejmě tam pro dospělé platí na ten svátek, ale to je skutečně jenom pro dospělé, tak tam je to s alkoholickými nápoji. To je jedna z tradicí na tenhle ten svátek, že je potřeba se napít a najíst, a udělat oslavu, udělat mesiba, mište, se tomu říká v hebrejštině, ale teďka nemůžem,
tak třeba teďka je úžasný nápad, občas lidi udělají pivo přes Zoom. Tak možná bychom mohli to z toho udělat nějakou tradici, jít na pivo přes Zoom. Ještě poslouchejte. Tady byli zlí jazykové, že se pravověrný žid má dostat na Purim do stavu, kdy není schopen už rozlišit mezi chvalořečením Ester a zlořečením Hamanovi. Jestli to je ono. Tak to je taková jako tradice, zase se k ní pojí ještě jiná tradice, kdy se dva rabíni tak strašně moc opili, že ten jeden zabil toho druhého, ale potom se stal zázrak a skutečně ho jako byl oživen. A druhý rok mu zase ten rabín říkal, no tak pojďme se zase napít. A on říkal, nepůjdu, každý den se nestává zázrak. Tak nás upozorňuje na ten příběh, oni mají hodně edukační charakter, že s tím pitím by to člověk zase tak přehnat neměl. No, takže paní, to je jo, jednou za rok to ztrácí. Máme no. Takhle veselý, že jo? Mně se líbilo, někde jste říkal s tím velmi souzním, že je strašná škoda, že v tom křesťanství je hrozně oddělený jako kostel od té radosti, jo? Já jsem vždycky chodila k Salvátoru, když mi bylo nás, že jo? A tam všichni takhle zbožně seděli, intelektuálně přemýšleli a pak se šlo do hospody a to měl každý trochu blbý pocit, jakože, jo, že jsme si těch pět piv prostě po tom Salvátoru dali. Tak jo, tak to je taková škoda, že na Moravě nebo tak je to víc propojený, že jo, vlastně. To je, když není pandemie, tak v Lechovicích, v mé farnosti, vlastně jde had lidí z kostela hnedka do farní kavárny, tam jako na faře. Já jsem si tady tohle poprvé uvědomil, teda zrovna, že tady takhle sedíme. Zase za to nemůžu, prostě najednou mě tam někdo pozval, to bylo ještě v Brně, abych tam něco na šabatu snad jako řekl, nebo tak. A to byl pro mě jako první takový zážitek, kdy tam byl to vlastně teda ten šabat, ten rabín tam říkal tu parašu a pro mě bylo fascinující, jsem viděl poprvé v životě, že vlastně ti lidi tam měli tu kávu, měli tam ty zákusky, měli tam to jídlo, do toho občas zaspívali žalm a já jsem potom odcházel a já jsem vlastně nevěděl, čeho jsem byl přítomen a mi to přišlo neuvěřitelně sympatický, že vlastně to tělo, zpěv, kázání, modlitba, že to tvořilo vlastně jednu architekturu. Že... Tak já se musím říct na jednu věc, která mě hrozně moc zajímá, nebo která mi imponuje u vás. Většinou my takhle rabíni o tom diskutujeme. A jednou jsem měl takový seminář s katolickými studenty z Polska, kteří budou kněží. A bavili jsme se o tom, co obdivujeme na svých tradicích, jako co vlastně třeba my nemáme. A u nás je toto ticho. Prostě vlastně v souvislosti s vámi jste strávil. A to je něco, ticho je strašně moc důležitý. Jo. Ale třeba jeden rabín, Lionel Blue, o tom píše ve své knížce, že vlastně pořádali Židé takový zvláštní seminář o tichu a nakonec zjistili, že teda jako tam měli blok o tom, jak je úloha v tichu v sociologii, v psychologii, jaká je úloha v tichu jako v náboženství. A nakonec, když ten seminář byl u konce, tak zjistili, že jediná věc, kterou nezvládli, je to ticho prožít. Takže no, to já si myslím, že ticho je taky velmi důležitý, takový usebrání v tomhle smyslu. My ho teda moc nemáme v synagoze. Protože totiž ticho vlastně může být opravdu zdroj síly a zajímavé vlastně je, že jsme se dostali všichni před rokem do nějaké izolace vlastně a ta první reakce byla, tak si uděláme online kurz italštiny a teď jsme se snažili to prázdno jako zahltit, že jo, jakoby, protože poprvé taky lidi měli čas něčím, ale teďka mi přijde, že přichází taková jako další fáze, nikdo už o online moc nestojí, už toho máme ještě něco plný zuby a teďka co? A vlastně ta izolace a to ticho a to jakoby prázdno v určitém slova smyslu je braný vlastně depresivně jako něco špatného. Ale Marku, vy jste to vyhledal dobrovolně vlastně. Vy jste dobrovolně vyhledal ticho, izolaci a samotu, jak na Antarktidě, tak vlastně v tom trapistickém klášteře. Pro co jste si do toho šel a co jste v tom našel? No, to bylo... Strašně dávno už to můžu říct, jo. V tom byla slečna jedna a já jsem byl na křižovatce jako kam to bude ten život, takže to nebyla žádná jako velká mystika, v tom to prostě to bylo sebezáchovný a dodnes se mi o tom nemluví moc hezky, ale mám na to jednu takovou vtipnou historku, kterou napsal jeden kartuzián,
A to si myslím, že přesně vystihuje nejenom to, co jste říkala, ale i tu současnou dobu, že dneska je to moderní, že dneska lidi jsou v té tmě ten týden a nebo podnikatelé jedou do kláštera Nový dvůr, tam někde u Karlových Varů, taky trapistického českého kláštera. Já jsem byl ve Francii v tom Sefon a ten zážitek je zhruba stejný, že tam jako člověk jako jede se potkat s Bohem. Ne? Potkáte se s někým, koho vůbec nečekáte, s Bohem se vůbec nepotkáte, potkáte se se sebou samým. To je setkání, které není úplně příjemné. Ten jeden kartuzián to popisuje tak, že je to zhruba tak, jako kdybych žil v nějaké tmavé místnosti a nebyl úplně expert přes pořádek a přes luxování a tak. A je to moje duše. A v jedné chvíli se rozsvítí. Podívám jako kolem, tak to je ten zážitek, který si jako člověk odnese z toho pobytu v tom tichu a v samotě, že se teda setkám především sám se sebou a není to teda úplně dobrá společnost, ale zase je to dobrý. Můžu se zeptat, mě by zajímalo, to je skutečně 6 měsíců v absolutním tichu? Ne. Tak já jsem si řekl, že tam budu 6 měsíců a ono se teda vydržet 6 měsíců, snad bych tam vydržel i ten rok, ale nevydržel bych tam celý život. Prostě to, že člověk ví, že za touto zdí, že tam jako zůstanu, že už nikdy nevidím ty tučňáky, že už jako nikdy, jo? A ten nich potom zemře, oni mají na to, to mají vychytaný do posledního milimetru, o tom nechci mluvit, chci vás poslouchat spíš. Nich zemře většinou v 90 letech, kde na modlitbu spadne a oni ho nechají na prkně v tom kostele, kam se chodí 10krát denně, 3 dny tam je, všichni ho vidí, a pak se mu takhle přesuneme ta kapuce přes tu hlavu, dá se do hrobu a takhle se zasype tím štěrkem, co tam je, takže nikdo neví, kdy zemře, ale všichni ví, co bude následovat. A to ticho tam je, nicméně potřeba provoz udělat, jo? Takže já jsem třeba vyfasoval, se vždycky teda umýval ty záchody, protože my se tam vychutnávali ten navicmistr, a tak to nevadí. A vždycky jednou týdně jsem tam dělal oběd pro těch 90 chlapů a měl jsem tam sebou, vždycky jsem dostal 2 nějaký kluky z Côte d'Ivoire, z pobřeží Slonoviny, a to bylo dovoleno jim říkat třeba, teďka mě přines tu nějaká, jo, nebo teďka tady prosím ti umyto nádobí, nebo tak, ale už jsem se jich nesměl ptát, jaký je jejich příběh, odkud přišli, co je tam vlastně vede a tak, takže takhle technicky to šlo, ale jinak oni mají znakovou řeč a proto mají ti míši ty kapuce, aby opravdu byli v tichu, nic se narušilo, kdo chce spolu komunikovat, tak si takhle vždycky udělají takový symbol, jdou do nějaké komůrky a tam si třeba rychle řeknou, co je potřeba udělat za práci nebo tak, ale jinak opravdu je ticho. Jediný, když se mluví nahlas, tak to jsou zpěvy modliteb, žalmy, breviář, nekonečné modlitby v noci a jinak opravdu nic. Mě to hodně, ta paralela toho, že vlastně tam jste a víte, že v jednu chvíli to skončí, ale to ticho, tak mě připomíná hodně paralelu i k té současné situaci. Já jsem tam třeba vždycky viděl takové uzavření na Noémovy arše, ten lockdown, že my se snažíme zachránit ty ostatní a prostě taky nevíme, kdy ty vody konečně opadnou. Pouštíme ty holubice. A rád se snažíme. Holubice tady paní Hřebíková, děkujeme. Tady se nás taky snaží pozbudit a píše, že má ráda citát Za mraky je stále slunce. A za mraky září slunce. Že to je něco, co jí posiluje. Ty ten anglický citát, jak každý ten mrak má taky svůj stříbrný okraj. Takže to je krásný. My jsme teďka tak už různě malinko vyzobali jako z vašich dosavadních příběhů ty zdroje síly, ale přesto se zeptám ještě, jaké zdroje síly znáte, máte, ze kterých čerpáte vy? To ne, to bylo na vás. Tak můžete tentokrát začít. Já fakt chci poslouchat. Já si myslím, že těch zdrojů síly je větší množství a že v každý moment je třeba nějaký vhodnější, že i musíme volit podle konkrétní situace. Pro mě je neuvěřitelným zdrojem síly moje rodina, ti lidi okolo mě, moji přátelé, komunita, vůbec vědomí toho soudržnosti s ostatníma. Může to být modlitba,
tím zdrojem síly, vzájemnost, ale taky třeba pomoc. Jo? Vědomí toho, že člověk se může třeba soustředit na něco, aby někomu pomohl, nebo aby třeba se stal součástí nějakého projektu, který třeba někomu pomůže. To si myslím, že člověk je to vlastně v touře zjištěno, že když člověk dá, nebo zmíněno, když člověk dává, tak to není jenom o tom dávání, ale je to taky o přijímání, že kdykoliv dám, tak ten dar jakoby je reflektovaný přímo mě, že mě nějakým způsobem mění, mě dává sílu. To znamená, že když se proto rozhodnu někomu pomoct, tak je to taková taky zároveň pomoc pro mě. V jedné židovské modlitbě, která se objevuje na svátky Rosh Hashana a Jom Kippur, což jsou takové hodně introspektivní svátky, tak ta modlitba se jmenuje Unetane Tokev, vlastně vyjmenovává všechny nebezpečí, které člověka mohou potkat v dalším roce, co se všechno může stát, jakým způsobem ten člověk může zemřít, může se stát hodně špatných věcí. A nakonec se objevuje takový citát, který říká, že vlastně to, co odvrací ten ošklivý rozsudek, ten špatný rozsudek, je hebrejsky tešuva, tefila a tzedaka. Což znamená, tešuva se překládá občas jako pokání, ale ten překlad je trošičku špatný. Ono je to vlastně návrat k sobě. Tefila je modlitba, to znamená mít schopnost oslovit Boha. A třetí věc je tzedaka, což je oslovení toho druhého člověka. To znamená spravedlnost, dar, v podstatě starost o ostatní tímhletím způsobem, která je povinností. Takže všechny tyhle tři věci se nemůže stát, že když je budeme dělat, tak že automaticky se nám bude dařit líp. To takhle nefunguje. Ale já věřím tomu, že budeme mít potenciálně víc síly k tomu, abychom překonali tu těžkou dobu. To znamená, že je to, já si myslím, že je trošku takové nepochopení toho, že třeba modlitba, nebo když si představíme, že modlitba je tím, co nám zaručí, když ji děláme pravidelně, že se nám nestane nic špatného. To odkazuje na ten příběh Joba. Modlitba je skutečně tím, co nám může pomoct k tomu, aby ty zlé věci, které se nám dějí, tak aby nás bolely méně. A abychom třeba měli dostatek síly a motivace se vztáhnout k těm ostatním lidem. Ale není to žádná zázračná formulace, která by nám pomohla tímhletím způsobem. Děkuji. No. Co vy, Marku? Mně je to trapné to říkat, ale chci to říct. A nech to nevyzní nějak, ale opravdu jako víra mě dává sílu. Opravdu víra. Jo? To, že víra je zase, že to je opravdu to, že člověk jako vidí tu cestičku v podrostu, že za těmi zvuky slyší tu melodii a že vnímám to, že i ten můj život, ta krátičká úsečka, že to je součástí nějakého mnohem dalšího příběhu. No? A fakt jako největší sílu v životě mě dává modlitba. Nech to jako nevyzní nějak pyšně nebo tak, ale chci to říct. A ten kněz má jo, určitý výhody, určité nevýhody, prostě to, že žije sám. Jo. Já chápu, jako, jak je to obrovský, jak člověka takhle posilní ta rodina. A taky na to mám jednu historku, ale jo, ale vlastně tím, že člověk je jaksi nějak jako existenciálně sám, tak možná tím víc ho to nutí, ať chce nebo nechce. To není žádná velká mystika, aby se opravdu jako opřel o ty boží věci. Tak, takhle bych na to odpověděl. Děkuju. Teďka já mám většinu hledajících přátel, jako co se týče jako vlastně víry. A donedavna si skoro všichni vystačili s pocitem, že je něco, co nás přesahuje, něco nad náma. A čím dál tím častěji teď za mnou přichází, že už jim to nestačí. Že vlastně
cítí totiž to, o čem mluvíte teď, že je to ten obrovský zdroj taky té síly a radosti a teď jakoby je najednou ono, bohužel často se to tak stává, že až když se člověku stane něco opravdu špatného třeba, tak je to ten moment, kde jdeme hloubš a toužíme udělat ten další krok. A já teda strašně ráda přehodím tu jejich otázku na vás, protože vlastně to jsou lidi opravdu bez nějakého třeba většího zázemí. Moje třeba strašně blízká duše Karina před 3 lety dostala rakovinu. A to taky s ní zatřáslo vlastně a od té doby si klade spoustu otázek, skvělých otázek. Minulý týden jsme strávili spoustu hodin ve Stromovce debatováním vlastně nad těmhlema věcma. Ale pro tyhle ty lidi je strašně těžký udělat ten krok jako další, jako je tam jenom, jako tuším, že něco jako je. A teďka ale ten krok směrem do kostela je těžký. Někde jste řekl, že se ta křehká víra může rozbít o zdi toho kostela. A já jsem to viděla reálně jako hodněkrát u svých přátel. Jo, i třeba jim vadí ta historie, že jo, církvi a taky pro ně jako touží, ale neví jak vlastně. Uměl byste nějak poradit těmhle? Hledající. Nevím, jestli poradit, ale to je ošklivý slovo, ale tak, jak to vnímám, já to řeknu, že ono, to tak opravdu bylo, že člověk říkal, tak já jsem slušný člověk a tak a nelžu a nekradu, nikomu jsem nezabil, a, nebo věřím, něco nad nám je, to je hezký, a až přijde opravdu krize, až přijde opravdu lámání chleba, tak vás to nezachrání, že jste slušný člověk. Jo? Najednou člověk je úplně rozbitý a teď se musí ptát. A já myslím, že víra, snad to takhle řekneme oba zhodně, že to opravdu jako není tady debata nás tří u jasmínového čaje výborného o tom, jak to je, ale že to je existenciální zásah, že to je prostě zranění, že to je jak ten Jákob tam potom jako kulhá, protože není možný se setkat s Bohem a přežít to ve zdraví. Jo? Že když půjdeme, řekl bych, v mé tradici k Bohu po tom širokém schodišti, tak já mám velkou obavu, že ty krajky a ty červené birety a ty skandály finanční a sexuální, kdo ví jaké, že tu cestu naprosto spolehlivě zahradí. A že musíme jít z opačné strany na tu horu, z té strany prostě toho tmavého vesmíru a z těch hvězd a setkat se s vírou, která je tak, jak se to říká o Jákobovi, o kterém, že sak zase, no, to se říká, že to je Odysseus starého zákona, nebo Odysseus hebrejské Bible, který moc Boha nevyhledával, ale Bůh vyhledával jeho. No, ta jeho modlitba, kdy ti anděle vystupují, se stupují u Betelu, kdy prchá před Ezauem a chce se vyspat jenom. No. Pak ten druhý zážitek v noci, kdy se tam pere s nějakým tím cizincem, a říká mu to, nenechám tě jít, dokud mě nepožehnáš. No? A že tohle jsou ty chvíle toho, kdy najednou prostě ve mně je ten plamen, kdy najednou se cítím zraněný, že najednou pochopím, že to nejsou nějaké jako debaty tady o tom, jak vznikl svět, ale že to je hrozný setkání s někým. No? A tenhle plamen, věřím, že potom člověku dá i určitou sílu, aby se to opravdu potom neroztříštilo ty zdi těch sakrálních staveb a přežít prostě i celou tady tu realitu, jak říká Frankl, to nejenom to, ale toho Pána Boha, ale hlavně ten jeho pozemský personál. No, pozemský personál, to je řečené přesně. No totiž já jsem třeba teďka viděla, že vlastně Národní ústav duševního zdraví má novou studii, podle které jako přibylo třeba 30% duševního onemocnění. A on vlastně vyvinul jako reakci na to novou webovou stránku, která se jmenuje opatruj.se. Docela hezky, tam vlastně ze svého pohledu zase udávají 8 různých jako zdrojů síly. Vlastně je tam jako emoční, fyzická, co dělat a tak. A jedna z těch zdrojů je modlitby spiritualita. Tak mě to jako zaujalo, rozklikla jsem to. A poměrně zebrubně tam jako zvou lidi k meditaci a jsou tam jako různý návody a tak a hezký. A potom je tam a modlitba je zdroj síly. Ale co má člověk vlastně, který je... Cítí ten oheň, jakoby, ale třeba nemá věřící přátelé. Jak byste jako dokázali byste nějak jako přizvat k té modlitbě, nebo nějak třeba, co by takový člověk měl udělat, který touží tady ten zdroj využít, ale neumí to třeba, nepochází z věřící rodiny?
Tak já si myslím, že ta modlitba jako taková, jak jsme o ní hovořili, o tom možnosti roztříštit skrze ty zdi těch sakrálních staveb, já to znám taky ze svého oboru. Já si myslím, že spousta lidí třeba ten slovník těch modliteb, že ho má zafixovaný spíš nějakým negativním způsobem, ale zároveň to může být taky velmi citlivá záležitost. Modlitba je otevřením sebe sama. Člověk, když tam jde, tak se musí cítit úplně bezpečně. A právě tyhle ty věci k tomu, třeba nějaká špatná zkušenost to může být, nebo setkání s nějakým nepříjemným člověkem, tak dost často tu cestu jako můžou zahradit. V té židovské tradici ta modlitba je, ono to zní strašně, když to takhle řeknu, ale ona je to v podstatě taková posilovna. To znamená, že když člověk jde do posilovny, tak tam jde jednou. Já jsem z posilovny docela vždycky nervózní, protože tam přijde ten vždycky někdo, kdo to jako fakt umí. A jako je na těch strojích tam a teď jako se tam začne ty svaly jako a tak. A jako já tam jsem na tom svým s tím s tou minimální zátěží. Jsem docela rád, že posilovny teďka nemůžu, nebo, ale je to taky důležitý. Ale v každém případě, co je jádrem tohohle toho, je to, že stejně jako posilovna nás neupraví to tělo za jeden den nebo za jednu návštěvu, tak ani ta modlitba to nezvládne za jednu možnost, jo? Nebo aspoň podle židovství. Židovství říká, že k tomu, aby člověk se někam dostal dál, tak musí to dělat pravidelně. A teď jakým způsobem pravidelně, to je na každém. Židovství má strukturu třídenních modliteb, o šabatu dokonce 4. Docela dlouhých, ale možností, jakoby, jakým způsobem je zkrátit nebo udělat je docela hodně, ale to, co je důležité, je, aby to bylo pravidelně. A já věřím tomu, že když, nebo to tak cítím na sobě, že když člověk investuje dost času v tomhletom smyslu, tak se může potom dostat někam dál, kde to nemá žádný, že by si člověk představoval magický efekt, ale skutečně je cítit to spojení, které člověk skrze tu modlitbu získá. Kniha Zohar, mystická kniha, o tom hovoří, že je to vlastně jako takové hořící uhlík, že najednou umožní člověku, aby ze sebe vydal to světlo a teplo. Takže jeden rabín, to mám strašně rád, ten příměr, říká zase, že modlitba je něco jako cigareta, ale bez škodlivých vedlejších účinků. Znamená, že lidi, proč ti kouřit cigarety, lidi? Třeba ptám se lidí, tak proč vám vlastně tak chutnají cigarety? A hodně lidí mi říká, protože je to prostě pauza. najednou můžu myslet na něco úžasného a nezabývat, prostě jít někam dál. A to si myslím, že zvládne udělat modlitba, ale bez nikotinu, bez těch škodlivých účinků. I tohle zvládne. Krásně, když budu mít kurou cigaretu, to mi vůbec nenapadlo. Takže hovořím o tom jenom bez... Neměl jsem ani jednu cigaretu v životě, tak... Ne, ale to je krásný, děkuju. Já si nejsem moc jistý, jestli to mluzu. Já si myslím, že to je jinak. Takže bychom se na tomhle shodě, vlastně David už to naznačil, že když se přijdou novináři z nějakých novin a tak se ptají, jako co vám ta modlitba dává, tak všichni chtějí vědět, co mi ta modlitba dává. A všichni si zapíšou takovou tu odpověď, že taková ta psychologická pomoc, že je horký den, mám mezi dvěma nákupy, tak si zajdu do toho kostela, tam se tak jako pěkně uklidním, stiším a tak, a pak zase jdu zpátky třeba nakupovat. A to si oni rádi zapíšou, protože tomu to rozumí. Protože na to, aby se uklidnil, tak mám tady ten jasmínový čaj výborný, nebo si někdo dá cigaretku, nebo si někdo dá třeba panáčka a tak, a je potom, nebo si zamedituje pěkně. Já si myslím, že tohle není modlitba. Že modlitba tohle přináší, ale že modlitba člověka taky může strašně rozhodit. Protože najednou, když jsem blízko Bohu, tak mi taky přichází na mysl všechny hrůzy, které jsem v životě udělal. A třeba které jsem udělal dneska. Jo? A nebo minulý týden, nebo třeba opravdu v životě. A najednou se člověk dostává do blízkosti Boží, a to někdy jako nebývá úplně, úplně příjemné, takže nejsem úplně jistý, jestli modlitba je dobrý nápad na
to, aby se jaksi jako uklidnil nebo podobně, protože modlitba je opravdu ten Jákob, který tam v noci se celou noc jako s někým neznámým pere a potom ještě, že jo, má tu zraněnou kyčel a podobně. Takže jo, v mé tradici v Lukášově evangelium tam je krásně řečeno, že to funguje univerzálně. Oč spíše váš nebeský Otec dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. Takže konečným produktem modlitby není to, aby se mi zvětšilo moje konto, nebo aby se věci nějak tady uspořádaly, nebo tak, ale konečným produktem modlitby je opravdu setkání se s Bohem. No? Takže já si nemyslím, že to je co sice člověka vždycky a všude uklidní. Určitě se shodneme na tom, že to jsou věci, které je opravdu potřeba dělat pravidelně. Emoce jsou výborné, někdy jsou, někdy nejsou, ale stejně, když ten student se učí na ty zkoušky, tak někdy ho to baví, většinou ho to nebaví, ale dělá to, protože to má smysl. Takže já myslím, že stejně jako já nevím, čištění zubů nebo snídaně, že modlitba je povinná výbava občana této planety. Mně se vybavila taková židovská anekdota souvislosti. Právě v souvislosti toho, co jste, Marku, říkal, že modlitba může být někdy zničující anebo frustrující. Jo? A je taková židovská anekdota, kdy vlastně jeden rabín se modlí několik desítek let u zdinářku západní zdi v Jeruzalémě a přijde k němu novinář na to výročí toho, kdy on se tam začal modlit a ptá se ho, tak jaké to tady je, tady těch 50 let modlit. A on se na něj tak podívá a moderátor, teda ten redaktor očekává nějakou senzaci a on mu řekne, je to jak mluvit do zdi. Takže I tahle zkušenost tam může být, jo, souhlasím. Není to jenom věc, která by mě nutně uklidnila, to souhlasím. Ale na druhou stranu věřím tomu, že ten důsledek je v konečném stádiu jako pozitivní pro nás. Že nám umožňuje poznat sebe sama, setkání se sebou je hrozně moc důležitý v tomhle smyslu. A proto možná je tam i inzerovaná, jak jste hovořila o tom, že ji inzerují jako jeden ze zdrojů síly, tak to sebepoznání, který člověk během ní prožije, je skutečně velký. Ale ne vždycky může člověk počítat s tím, že to bude všechno úžasné, nebo že ta modlitba bude velká. Já občas si tak říkám na začátku, Amida, to je v židovství modlitba, která se říká potichu a která vyžaduje velké množství kavana jako koncentrace. A nikdy se to nepodaří. Někdy člověk skáče v myšlenkách a prostě to nejde. Člověk si na začátku řekne, tohle to bude Amida mýho života. Teďka to opravdu bude fajn. A pak to nejde. Takže ne vždycky se to podaří. Ale člověk nesmí zoufat nad tím. Já jenom se chci vymezit proti tomu, že by to byla nějaká psychologická záležitost pro člověka, kterému se daří špatně, aby se mu dařilo dobře. Že takhle to nefunguje. To je jak dialog, představuju si, v manželství. Jo, to, jo, že bavím se s někým. Jo, že to je to. To je strašně jako zajímavé, že jste to vlastně řekla. Chtěla zeptat. Jako povídáte si s Bohem skoro jako s kamarádem, nebo se modlíte častěji jako vlastně modlitby, třeba jako Otčenáš nebo jiný. Protože mě se třeba ta Karina právě pořád ptá, jak se má modlit. A když si třeba dám nějakou modlitbu, která třeba žal nebo nějakou modlitbu, tak pro ní jsou ty slova trošku cizí, jakoby. A když jsem jí řekla, že je možný si s Bohem jako povídat, jako nějak prostě, tak jí to najednou jako bylo bližší, ale je to trochu těžký. Jako, jaká je třeba vaše osobní modlitba třeba? Jo. Děkuji za tu otázku, je to teda na 90 minut. Je to na jedné straně cosi velmi intimního a může to být úplně klidně to, když se modlím žalmy, protože modlíme jako kněží breviář, to znamená, ten měsíc člověk otočí těch 150 žalmů a čím jsem starší, tak tím víc jako do tohoto, jak si se člověk noří. Jo? Takže i když je to text, který znám samozřejmě z paměti za ty leta a tak, pořád to promlouvá nějak jinak, pak ano, i ta modlitba takzvaně svými slovy
je řekl bych, cosi velmi intimního, ale trochu bych se vymezil proti tomu povídat si jako dva kamarádi. To jsou ty křesťanské písničky Ježíš má tě rád, Ježíš kamarád. Já mě mnohem bližší ten prvek té úcty, jo, té určité té bázně boží, že to jako není tak, že bych se jako s Pánem Bohem držel kolem ramena a tak si říkal, jak je to všechno dobrý. To teda, to mi přijde až jako vulgární, jaksi. Jo, že ty chvíle jakési intimnosti, zdá se mi, že třeba jsou, ale že to slovo kamarádství bych asi nepoužil. Jo, já jsem zkoušela nějaké cesty, takže děkuju za to. No. Se člověk naučí třeba, že to poslední, co večer řeknu, se snažím to poslední hlasité slovo, aby bylo slovo modlitby, a to první, co ráno řeknu, tak aby bylo to Pane, otevři mé rty a má ústa tě budou chválit. To je strašně zajímavá věc, jak vůbec ten dialog vypadal. Já si myslím, že ten dialog může být někdy skutečně o co vlastně zmiňoval Marek, to znamená ten zápas Jákoba s tou bytostí zvláštní, s andělem, tak vlastně z toho potom pochází to jméno, které Jákob dostává jako nové Izrael, to znamená ten, který bojuje s Bohem. Takže ta konverzace může mít někdy i dokonce úroveň židovství, jakoby úroveň hádky. Je to i spor. Jo? Je to spor třeba, který zažívá Abraham, když přesvědčuje Hospodina o tom, aby zachoval Sodomu. Čím za množství spravedlivých lidí, až se nakonec dostane na množství 10, kterých tam sice není, ale vlastně od toho odvozuje se 10 dominianů, to znamená toho modlitevního kvora v židovství. Takže vlastně ta hádka je tam docela podstatný element v tomhle smyslu. Člověk, který se snaží bojovat o to, jakým způsobem, co je spravedlivý. Nebojí se dokonce tuhle ten hlas zvýšit i vůči Bohu. To si myslím, to je pro mě jakoby je to hodně, hodně inspirující, ale zároveň taky si myslím, že skutečně, jak jsme mluvili o té modlitbě, že to je takové to setkání s tím ty, jak říká Martin Buber. A to ty je to věčné ty, to znamená, to je Bůh, to je to setkání s ním, ale v tom věčném ty se manifestují taky ty malá ty, to znamená lidé, které potkáváme ve svém životě. A já věřím tomu, že člověk má v různých stádiích v životě k té modlitbě nebo vůbec k tomu rozhovoru s Bohem různý vztah, který se může v průběhu času měnit. Já musím říct, že ho hodně hledám, tenhle ten vztah v těch malých ty, která zažívám v životě. To znamená s těmi ostatními lidmi, třeba i když má třeba někdo nějaký problém nebo nějaký rozhovor, tak že spoustu, ta manifestace toho velkého ty probíhá v těch malých ty. Krásně. Já mám pocit, že bychom mohli hovořit ještě několik večerů, že jsme jenom nakousli zdroje síly, ale nicméně už se nám téměř nachýlil náš čas, tak já bych vás ještě na závěr poprosila o nějaký příběh, který vás v životě posouvá, inspiruje, který vám třeba změnil úhel pohledu na něco. Tak jestli můžu poprosit, Marku. Jo, tak. Já mám připravený a moc rád to říkám na přednáškách, protože si myslím, že by stálo za to tady pro ten český národ, abychom byli trošku hrdí na ty svoje velké postavy, a jeden člověk je slavný úplně všude po světě, ale jednou výjimkou je Česká republika, a to je Gregor Mendel, což je augustiniánský kněz, později opat, založil genetiku a tak. A moc rád říkám jednu historku z jeho života, která se přesně hodí do té dnešní debaty. Co o něm víme, je to, že byl člověk velmi citlivý, velmi jemný, velmi úzkostlivý, asi až trémista, těžko zvládal ty náročné situace. Když se stal knězem, tak ho opat NAP poslal na nemocnici u svaté Anny do Pekařské, aby se staral o nemocné. Obrovská havárka, protože to nešlo. On nesnášel pohled na krev, na nemocné, zápach, všechno. Měl velmi takovou slabé nervy, bychom řekli. A v jedné chvíli, když zhavarovala ta pekařská, ta nemocnice, tak ho poslali učit do Znojma
na gymnázium matematiku, řečtinu, latinu a němčinu. A Gregor tam úplně rozkvetl, protože to bylo přesně to, co ho bavilo, co uměl. Máme svědectví, že byl milován studenty, obdivován kolegy, ale měl jeden problém, že byl suplent. Neměl papíry na to. Tak ho Opatnap poslal po dohodě s ředitelstvím do Vídně, aby si ty zkoušky dodělal. A Mendel na to studoval. A jak byl úzkostlivý a pečlivý, tak to studoval hodně. Bravurně udělal fyziku a vyletěl ze zoologie. Možná četl jiné knížky, možná je četl málo, nevíme. Vyletěl ze zoologie a zprávy, které máme, je, že to byl jeho absolutní životní dno. Prostě pandemie. Jo? Teď si jenom představuj, jemná, úzkostlivá povaha. Všechno si strašně bral. Teď se vrátím na ten gimpl. Co si pomyslí ti studenti? Co si o mě budou šuškat na chodbách? Co budou říkat kolegové? Budou jistě mě pozbuzovat, ale co si řekne ředitelství, co si řeknou bratři na Starém Brně v opatství, co si pomyslí Cyril, na všechny jsem zklamal. Prostě hrozný, absolutní dno toho života. Cyril Nap, který v něho bude věřit do své vlastní smrti, tak to bere s nadhledem a řekne mu, tak zůstaneš ve Vídni a dostuduješ si to. A Mrl, jak byl v tom nadšení, tak si zapsal všechny předměty, které ho napadly, paleontologii, chemii, mikroskopování, a zapsal si kombinatoriku, což je oblast matematiky, která mu potom pomohla uspořádat pokusy s hrachem. No, kdy najednou vlastně Mendel pochopil, že nemůžu sledovat mnoho znaků na málo organismech, ale aby mě dělala statistika, musím sledovat málo znaků na mnoha organismech. Kdyby se to nestalo, tak Mendel zůstane učit na gymnáziu a nezná ho vůbec nikdo. Díky tomuto třeskutému neúspěchu jeho života Mendel vlastně si mohl dostudovat věci, s kterými by se jinak nikdy v životě nepotkal, a díky tomu pochopil, že má smysl spojit tehdy absolutně nespojitelné dva vesmíry, botaniku a matematiku, a díky tomu potom napsal Versuche über Pflanzen Hybriden. Takže pro mě je to historka člověka, který do konce svého života vlastně nebyl slavný. Mendel umírá 1884 a genetika vlastně bude znovu objevena až 16 let po jeho smrti, v roce 1900. Nicméně je to tam. Jo? Takže když zažiju něco ve svém životě Marka Váchy nebo kdokoliv, co vnímám jako obrovský nezdar, obrovský neúspěch, no možná za 5 let to budu vnímat jinak, možná za 10, a možná až ti naši třeba děti nebo vnukové vlastně pochopí, že nic lepšího se stát nemohlo a že to, co se nám takto stalo, tak vlastně bylo zdrojem obrovského, obrovského požehnání. Děkuji, to je silný příběh. Davide. V Talmudu se objevuje tahle fráze právě v souvislosti s jedním člověkem, který prožíval různé takovéhle složité situace. A on byl známý jako Ish Gamzu. To znamená, to je zkratka takové fráze, která zní v hebrejštině Gamzu Letova, což znamená také tohle je k dobrému. A oni ho všude posílali na různá místa, protože to byl právě ten, který měl takové ohromné štěstí vždycky, že z té složité situace se dokázal právě využít k tomu dobrému, v tomhle smyslu. To je velmi inspirující. Já bych vás chtěl vzít, ale v tom příběhu, který jsem na dnešek si pro vás připravil, tak bych vás rád vzal do doby krále Šalamouna. A chtěl bych, abyste ten příběh nebrali jako kázání. Jsem měl takovou židovskou anekdotu připravenou o kázání. Snad se ještě dostaneme tomu na závěr. Ale je to příběh, který mě pomáhá hodně mě osobně. Je to příběh, který hovoří o králi Šalamounovi, jak si jednoho dne pozval svého ministra Benaju a řekl mu: Benajo, já jsem slyšel, že ve světě existuje takový kouzelný prsten, který má moc učinit toho nejšťastnějšího člověka v jednom okamžiku tím nejnešťastnějším na světě a naopak toho nejnešťastnějšího člověka tím nejšťastnějším. Přines mi ho. A Benaja je z toho zoufalý, zmatený, dostane se do nejrůznějších míst, procestuje
celou izraelskou zemi, celou Judeu, potom jde do dalších zemí a nikde žádný takový prsten nemůže najít. A nakonec se vrátí skoro znepořízenou, už očekává, jak mu král vyčiní za to, že to nezvládl. A tak bloumá po takovém zvláštním starém trhu a tam je takový stánek zaprášených věcí a tam najednou tak kouká na toho prodavače a je takový celý smutný, je velmi nešťastný, no, by se říct nejnešťastnější člověk na celém světě. A říká mu, slyšel jsem, že existuje takovýto prsten, nevíš náhodou o něm? A on mu říká, přesně takový prsten tady mám. On mu ho dá a on se na něj podívá a najednou z toho nejnešťastnějšího člověka je ten úplně nejšťastnější. Takže jde ke králi Šalamounovi a ten se na něj tak dívá tak trochu záludně, potěuchle a říká mu, tak co, je šťastný z toho, že se mu podařilo teda vyhrát, že to nenašel Benaja. Říká, Benajo, tak co, našel jsi? A on říká, našel. A v tu chvíli podá prsten králi Šalamounovi. Ten se na něj podívá okamžitě velmi nešťastný, nejnešťastnější člověk na světě. Co na tom prstenu stojí? Je tam nápis, který je hebrejsky Gamze Yabor, což v překladu do češtiny znamená také tohle pomine. To znamená, ta šťastná situace, člověk si uvědomí, že i to velké štěstí, které zrovna prožívá, tak prostě může pominout, je pomíjivé. Ale naopak i ta velká katastrofa bude mít svůj konec. I ta neuvěřitelná situace bude mít prostě svůj závěr. A já si myslím, že tahle ta moudrost nám může pomoct si uvědomit, že můžeme najít ten zdroj, když máme velkou radost, tak můžeme si uvědomit, že třeba bychom měli si schovat něco na potom, ale když už nemůžeme, tak nám tenhle ten prsten nebo tenhle ten příběh o prstenu může pomoct tom si uvědomit, že tohle bude mít někdy konec. Že jednou zase budeme se smát a budeme spolu a budeme šťastní. Dobrý, moudrý příběh. Super. Vlil optimismus do žil, doufám, nejen nám. A uděláme teda ještě druhou tečku, tohle už měla být tečka, ale neodolám. Zakončíme ještě zdrojem síly, kterým je humor. A řekneme si ještě oblíbený vtipy. Já bych chtěla taky křesťanský, já skoro žádný neznám. Já jsem si jenom připravil, ale, nebo ne, ale mám o Tomáše Halíka, tak to říká u Salvátora. A myslím, že je dobrý. Svatý Petr a Pán Bůh se dívají na televizi, ne? A tak svatý Petr tam má ten ovládač, tam překlikává ty kanály a tak tam zůstanou a nějaký ten rolník tam někde poklene ve vodě, tam sází tu rýži a tak a Pán Bůh říká, co to je tady toto? A Petr říká, no a copak si neříkal, Hospodine, že budeš v potu tváře dobývat ze země chléb, tak to a chtěl, ne? A Pán Bůh říkal, já jsem to takhle jsem to jako nemyslel. Tak zase klikají dál a tam zase nějaká žena rodí a křičí u toho bolesti, teďka toto dítě tam se dere na ten svět a Pán Bůh říká, co je zase tady tohle? A Petr říká, a co pak si neříkal, Hospodine, že budeš v bolesti své rodit svoje děti? A Bůh říká, no já jsem to jako takhle nemyslel. A tak zase klikají dál a je tam záběr na Vatikán, jak tam jsou ti kardinálové v těch vlečkách a v těch červených biretech a Pán Bůh říká, co je zase tady tohle? A Petr říká, to jsou ti, co pochopili, že jsi to tak nemyslel. Ten je fakt dobrý. A teďka spoustu židovských vtipů. Tak Davide, židovský vtip. Tak já mám ten o tom kázání, já teda střelím do vlastních řad nás duchovních, jako myslím. A ten vtip je o tom, jak umřou rabín, kněz a taxikář. Nevím, jestli ho znáte. Dostanou se do nebe a tam už je vítá Pán Bůh, Hakadoš Baruchu, svatý budeš požehnán. A první věc, kterou udělá, je, že tam vezme jako domů k něm. A teď jede s tím knězem první, oni jsou v takovém jako mikrobusu a tak jako zaveze ho a tam je takový byt, taková garzonka. A je tam, jako ukazuje mu tenhle ten byt, tohle tady budeš ty bydlet. A on říká, jo, tak garzonka,
teda to, co jsem toho udělal, tak to jako za celý život docela dost. Tak proč takováhle garzonka? Jako přece jenom by to mohlo být trošku něco většího. Pak jedou, já se chci podívat s těmi ostatními, jak to mají oni. Tak jedou se podívat, kde bude bydlet rabín, taky garzonka. Vůbec taková malinka tej byteček tam má. A říká jako, tak já bych si tak zasloužil, taky říkám, tak inspiroval jsem lidi k tomu náboženství nějak, tak jako bych se snad zasloužil něco většího. A říká, já se chci podívat, co bude dál, co dostane ten taxikář. To teda, ten nebude mít kde bydlet, nebo ten nebyl vůbec jako duchovně nějaká. Najednou přijedou, obrovská vila. Asi jako tak, tahle. Obrovská vila. Taxikář jde dovnitř. Dostane klíče. A najednou ten rabín a ten kněz jsou úplně z toho perplex. A říká, proč jako my dostaneme garzonku a proč on dostane takový obrovský barák? A on jim říká, Kadosh Baruch Hu jim říká, no, když vy jste kázali, tak všichni spali, ale když on řídil, tak se všichni modlili. To je hrozně těžký dnešní večer ukončit, ale já vám moc děkuju, že jste přišli. Moc děkuju. Děkuju i vám, že jste byli s náma, aspoň na dálku. Tak poselství je minimálně nestrácejte humor. A přejeme vám hodně sil, mějte se krásně a krásný zbytek večera. Naschledanou. Děkujeme za pozvání. Naschledanou. Ráno se stalo. Hodně zdraví a děkujeme za pozvání.